Startem číslo 84, speciál upravený z vozu pro DTM okruhového německého šampionátu. Roman, teď se veškerováš, vlastně tohle je přenádherný auto, teda teď mě docela odpadla ta spodní čelist, protože to je... číslo 96, Kristýna Filová. Druhé místo, Hus BMW M3 36, startovní číslo 80, Ivo Krampota. A vítězem, a tedy první místo, obsadilo s vozem Audi TTR DTM číslo 84, Vladimír Vitver. Vypadá, že máme nastupní vítězů samé blondiáky. Gratulujeme. Hej, halo. Ještě jednou gratulujeme.